Ahoj všichni. Vím, že jsem na několik let zmizela a dlouho jsem nevěděla, jak se vrátit. Nakonec jsem se rozhodla začít tím nejjednodušším a ukázat vám, čím jsem se během těch let zabývala. V tomto videu uvidíte několik záběrů z roku 2024. Tehdy jsem ještě pracovala jako restaurátorka, ale právě v tomto období jsem se začala více věnovat vlastní tvorbě a poprvé jsem začala vážně přemýšlet o odchodu ze své hlavní profese. Pokud jste tu poprvé, jmenuji se Katia a vítám vás na svém kanálu. Budu zde sdílet vše, co souvisí s tvorbou a uměním. Vzpomínky na restauratorskou práci a především svůj kreativní proces. Podobně jako na svém Instagramu, na který se můžete podívat prostřednictvím odkazu v popisku. V roce 2024 byla restaurátorská práce stále mou hlavní činností a měla jsem poměrně hodně soukromých zakázek, ale státních projektů už bylo minimum. Dokončovala jsem ještě jeden rám pro Mikulov, ale celkově práce postupně ubývalo. Zároveň se začal měnit i můj vztah k této profesi. Vlastně pořád restauratorství miluju, ale postupně jsem si uvědomila, že se v restauratorství necítím úplně naplněna. Nejlépe mi vždy šly retuše a rekonstrukce máleb. Ať už jsem zkoušela jakoukoliv jinou část restauratorské práce, právě tato oblast mi šla nejlépe. Bohužel zakázek zaměřených na retuše nebylo tolik, kolik bych si přála. I to byl jeden z důvodů, proč jsem začala přemýšlet o změně. Restaurátorská práce často znamená práci v prašném prostředí, kontakt s plísnem, rozpouštědly a dalšími chemickými látky. Postupem času jsem začala trpět silnými alergickými reakcemi, což mi přimělo zamyslet se nad tím, zda není čas alespoň na nějakou dobu změnit směr. V té době jsem pracovala jako restaurátorka už 7 let a za tu dobu jsem se jako umělkyně nesmírně posunula. Neustálý kontakt s obrazy, muzeí, retušemi a studium technik starých mistrů mě velmi ovlivnili. Přesto jsem sama malovala překvapivě málo. Ke konci roku 2024 jsem se začala postupně dostávat z náročného období a vracet se zpět do běžného života. Měla jsem debku, nevím, jestli jsem tady to zmiňovala, nebo ne, měla jsem jako hlubokou debku a byla jsem celkově na dně. Předchozí 2 roky pro mě byly jako v mlze a vlastně tvorbě jsem se věnovala jen minimálně a obrázů vzniklo opravdu málo. Když jsem se znovu pustila do pravidelného malování, uvědomila jsem si, jak moc jsem se za ta léta zlepšila. Právě tehdy jsem pochopila, že se chci více soustředit na vlastní tvorbu a konečně začít realizovat své vlastní nápady. Velmi mi chyběl pocit, že tvořím něco svého. Nejen obnovovat díly jiných autorů, ale vytvářet vlastní projekty a dávat prostor vlastním myšlenkám. Do toho všeho se přidala i ekonomická situace. Život byl stále dražší a myslím, že to pocťujeme všichni, obzvlášť lidé, kteří podnikají nebo pracují sami na sebe. Náklady rostly a příjmy tomu nevždy odpovídaly. I to byl jeden z důvodů, proč jsem se rozhodla svou restauratorskou činnost postupně ukončit. Ve skutečnosti jsem ale pracovala ještě během celého roku 2025 a svou živnost jsem uzavřela až po dokončení všech rozpracovaných projektů. Bylo mi jasné, že vydat se v takové době na volnou nohu je poměrně odvážné rozhodnutí. Věděla jsem, že mě čeká nejistota a spousta práce na vlastní tvorbě i sociálních sítích. Přesto jsem si tu cestu vybrala a už na konci roku 2024 jsem začala svou tvorbou rozvíjet mnohem intenzivněji. V budoucích videích vám ukážu více obrázů i samotný proces jejich vzniku a sami uvidíte, jak moc se moje práce za poslední roky změnila. Pokud vás to zajímá, můžete se podívat na můj Instagram nebo TikTok a porovnat starší a novější práce. Já sama mám pocit, že jsem se jako umělkyně výrazně posunula. Postupně jsem začala dokončovat staré rozpracované obrazy, lakovat je, ramovat je a připravovat k prezentaci. Ale výstavu jsem zatím ještě žádnou neměla. Vystavovala jsem jeden obraz teďka na začátku roku v lednu v Praze v galerii, ale to je všechno. Takže poslední výstavu jsem měla v roku 2021 tady v Brně a od té doby vůbec nic.
Anyways, začala jsem taky přemýšlet o vlastním webu a o tom, jak znovu oživit své sociální sítě. Obsahu jsem natáčela vždy hodně, ale v roce 2024 jsem ho začala tvořit opravdu systematicky. Jen mi dlouho chyběla energie a odvaha všechno zveřejnit a je to těžký, prostě navrat do YouTube je těžký. A teď ten okamžik konečně nastal. Doufám, že vás bude bavit sledovat moji cestu umělkyně, moje další kroky i všechny výzvy, které s tím souvisejí, a je jich hodně. Možná si v tom někteří z vás najdou něco blízkého, zvlášť pokud sami sníte o tom, že byste se umění chtěli věnovat naplno. Kromě toho jsem si založila profil na Patreonu, kde budu sdílet kompletní procesy tvorby, studijní materiály, osobní postřehy a kreativní momenty bez stříhu a bez přikrás. A ještě jedna novinka. Teď už funguje i můj web, takže se na něj určitě podívejte a prohlédněte si moje práce. Tento kanál jsem se rozhodla vést především v češtině. Občas se zde mohou objevit i anglické pasáže, ale hlavním jazykem bude čeština. Mám taky další kanál, jejichž odkazy najdete v popisku. Doufám, že se vám tento formát bude líbit. Toto video je možná trochu chaotické, ale obsahuje spoustu krásných záběrů a vzpomínek, o které jsem se s vámi chtěla podělit, protože jsem je nemohla takhle zanechat v archivu, chtěla jsem to zveřejnit. Takže moc vám děkuji za zhlédnutí a nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru, podívat se na moje sociální sítě a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!